Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 30.6.2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. V první části se velice lehce dotkneme koronavirového světa, a to hlavně u nás. Poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženky Whitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Koronavirus je tady stále s námi. Celkově ve světě je již 10 311 391 osoba nakažená koronavirem. Počet zotavených je 5 246 266 lidí a úmrtí je stanoveno na 505 tisíc 694, tolik tedy čísla ze světa. A teď se podíváme k nám, a to hlavně na nedůslednost, na kterou v určitých částech republiky doplácejí lidé. 200 nových případů koronaviru v Česku a dále nový metr na COVID-19. Za pondělí bylo v Česku odhaleno 202 nových případů nemoci COVID-19. Od začátku března, kdy i v České republice vypukla epidemie koronaviru, bylo zaznamenáno 11 809 nakažených lidí. V České republice zemřelo již 349 pacientů s COVID-19. O nových číslech informuje Ministerstvo zdravotnictví. V posledních dnech je v Česku denně odhalován vysoký počet nakažených. Podle odborníků za to mohou ohniska na Karvinsku a v Praze. V pátek testy odhalily 168 nových případů nákazy. V sobotu to bylo 260 a v neděli dalších 305 případů. V pondělí bylo odhaleno celkem 202 nakažených. Od březnového začátku epidemie bylo v Česku nakaženo 11 809, přičemž se předpokládalo, že do konce června by to mělo být 10 400. Tak vidíte, jak se čísla navyšují stále. 7751 nakažených se již uzdravilo. Aktuálně je v Česku 3709 aktivních případů. U většiny nakažených nemoc probíhá lehce. Hospitalizováno muselo být 128 pacientů. V Česku, jak jsem již říkala, zemřelo 349 lidí. Nejvíce případů bylo zaznamenáno v Moravskoslezském kraji, a to 2874 a v Praze 2508. Zdravotní statistici vyvinuli nový systém, který vyhodnocuje stav nákazy v jednotlivých okresech. Systém pracuje se stupnicí rizikových bodů od 0 do 10, kde 0 znamená žádný výskyt COVID-19. K 27. červnu byl nejvyšší stupeň 6, který byl vyhlášen v okresech Karvina a Ostrava, kde se koronavirus šíří hlavně mezi horníky. Sousední Frýdek Místek měl 4, Praha držela skóre 3. Nejtěžší epidemiologická situace zůstává v Moravskoslezském kraji na hranicích s Polskem. Tam v okolí Karviné a Frýdku Místku vzniklo ohnisko šíření koronavirové infekce, ve kterém vláda od úterý částečně obnoví sociální opatření, která platila při vrcholu pandemie. V oblasti Karviné a Frýdku Místku vzniklo ohnisko šíření infekce koronaviru. Plánované celorepublikové rozvolňování přijaté od 1. července se proto nebude Karvinska týkat. Stát naopak od úterý na Karvinsku a Frýdecko-Místecku opatření zpřísní. Zakáže například návštěvy nemocnic a sociálních zařízení nebo omezí účast na hromadných akcích z 500 na nejvýše 100 lidí. Takže tolik v rychlosti situace, vždycky za to můžou lidi, nezodpovědnost, kapitalistická hrabivost a nedůslednost, která hold u Čechů bývá poměrně častá. A to, že vláda povolila dovážet dělníky ze sousedních zemí, jako je Polsko nebo Ukrajina, kde jsou skutečně velká ohniska koronaviru, je velice nezodpovědné, takže vláda nese si zodpovědnost za to, co se tady děje a za to, že neustále se ta nemoc takhle navyšuje. Věřte, že většina lidí
včetně mě, já se počítám mezi ně, jsme dodržovali karanténu. A toto má být co? Opustili jsme koronavirový svět a podíváme se na zvodku od Boženky Weitingerové na její část, která by měla být z pondělí, tedy z 29.6.2020 z noční hodin. Rozvědka USA považuje spiknutí tálibů s Ruskem za nevěrohodné, říká Trump. Nedávno označil Bílý dům materiál listu za nepřesný. Finsko čeká Ukrajince, není ale jasné, kolik a proč. Na zemědělských pracích ve Finsku se bude letos podílet zhruba 9 000 Ukrajinců. Zbankrotoval americký průkopník břidlicové ropy. Chesapeake bude realizovat plán reorganizace za účelem likvidace přibližně 7 miliard dolarů zadluženosti. V uvozovkách železní hrdinové a smrtonosné stroje Čína vyzdvihla zvláštnosti přehlídky vítězství. Po dlažbě Rudého náměstí projeli legendární tanky T-34 a více než 200 kusů moderní techniky. Zakarpatsko zalily vydatné deště, během 2 hodin spadly 20denní normy srážek. Štáb okupantů obvinuje armádu Doněcké republiky z ostřelování obytného domu. Za posledních několik týdnů, jak v Doněcké, tak i v Luganské republice upozorňovali na rozmístování zbraní ukrajinskou armádou v obytných oblastech. Ukrajinci neoceňují humor administrativy prezidenta Zelenského. Je to zábavné, ale mimo kvartál 95 už je to spíš trapné. Silné záplavy v Číně, desítky lidí zahynuli a zmizeli beze stopy. Přímé ekonomické ztráty v důsledku záplav v Číně od počátku června činí už 25 miliard jianů, což je zhruba 3,5 miliardy dolarů. Energetická mangusta, tedy prý mrštná šelmička, NATO nacvičuje protilodní operace na severu Atlantického oceánu. Plavidla NATO už připlula do islandského přístavu v Reykjaviku. Ústup koronaviru v Rusku pokračuje stále, ale ještě umírá téměř 100 lidí denně. Lukašenko je přesvědčen, že v Rusku pochopili, proč zavřeli dveře před bankou Gazpromu. Podle slov prezidenta Běloruska nemohl prý postupovat jinak. Okno možností se zavírá, bylo zveřejněno varování amerického ministra zdravotnictví. Zvláště obtížná situace vznikla na Floridě. Zával na šachtě v Donbasu, jeden mrtvý o mimořádné situaci na Kyjevem okupované části Luganské republiky, informoval šéf ukrajinských hornických odborů. Trump vysvětlil, proč bylo Rusko vyloučeno z G8. Tento formát s účastí Ruska fungoval od roku 1998 do roku 2014. Po připojení Krymu se účastníci odmítli sejít v ruském Soči a sešli se bez Ruska v Bruselu. Trump by rád viděl účast dalších zemí, vedle Ruska i Indii, Austrálii, Jižní Koreu. Hlasování o změnách ústavy byly zveřejněny předběžné výsledky exit pollů za 4 dny. Hlavní část hlasování proběhne 1. července, ale hlasovat je možné už 6 dní před tímto datem. 76% dosud hlasujících vyjádřilo svůj souhlas se změnami. Luganské ministerstvo objevilo skrýš ukrajinských karatelů. Skrýš se nacházela nedaleko linie dotyku. Podivné prohlášení Alexandra Lukašenka. Putin nemůže bojovat, aby si zachoval Bělorusko. Ztráta Běloruska se stane největší ranou pro Rusko.
za v uvozovkách pitomé záměry. Čína zavádí sankce proti americkým úředníkům. Akci ze strany čínských úřadů lze nazvat protiopatřeními. Manželský pár Bělochů v St. Louis ve státě Missouri se zbraní hájil svůj dům před aktivisty BLM. Muž stál na prahu domu se samopalem a jeho manželka s pistolí. Irán vydal zatykač na Trumpa, prezident USA je obviňován z vraždy a terorismu. German Gref informoval, co čeká rubl do konce letošního roku. Podle jeho slov Sberbanka prošla na jaře nejobtížnějšími měsíci od počátku své existence. Lukašenko se pochlubil pozorností USA a Evropy. Běloruský prezident vysvětlil, proč vyznává politiku mnoha směrů. Zahájili palbu na republiku a po zásluze dostali rozhodnou odpověď. Armáda Doněcké republiky zlikvidovala pozice nepřítele, vyplývá to z kompletní zprávy o vojenské situaci v Doněcké republice. Bůh je univerzální, hlava anglikánské církve se vyslovila pro v uvozovkách nebílého Ježíše. Svá slova ilustroval vyobrazením černošského Krista. Pod příkrovem noci se neznámí pachatelé pokusili zapálit budovu Bundestagu. Na místo události přijela 50 hasičů, zločinci se stihli ztratit do příjezdu policie. Největší společnosti světa vyhlásily bojkot Facebooku. Zuckerberg přišel o miliardy. K bojkotu se připojilo 16 velkých společností. Facebook se snaží o dohodu. Hladové bouře horníků na Ukrajině, kterým hodili pár kopějek. Horníci toho mají dost a jedou stávkovat do hlavního města. Informaci zveřejnili nezávislé odbory horníků. Zhroucení iluzí a nakažení koronavirem. Prince Harry lituje svého přestěhování do USA. Britský princ začíná litovat svého rozhodnutí, že se přestěhoval s manželkou do USA. Situace se zhoršila, když u prince diagnostikovali koronavirus. V USA komentovali iránský mezinárodní zatykač na Trumpa. Zvláštní vyslanec USA pro Irán Brian Hook komentoval vydání zatykače na amerického prezidenta. Srážky ve Vídni a mezinárodní skandál Rakousko a Turecko si vzájemně předvolali velvyslance ve Vídni ve čtvrti Favoriten. Došlo ve středu ke srážkám mezi Turky a Kurdy. Rusko navyšuje své síly u hranic a může zahájit plnohodnotnou invazi, říká ukrajinské ministerstvo zahraničí. Náměstek ukrajinského ministra zahraničí prohlásil, že Ukrajinci musí být mentálně připraveni k plnohodnotnému útoku ruských vojsk. Irán vydal černé skřínky sestřeleného letadla, ale nikoli Ukrajině, nýbrž Francii, která má dešifrovat obsah. Světová zdravotnická organizace oznámila zrychlení šíření koronaviru. Šéf organizace připomněl, že 30. června uplyne 6 měsíců od prvních informací o zvýšeném výskytu infekce. V Číně oznámili úspěšné otestování vakcíny proti koronaviru. Čínská společnost China National Biotech Group informovala o svém úspěchu. Merkelová informovala o tom, proč ji nikdy nikdo neviděl s rouškou. Nepřibližuje se k nikomu na nebezpečnou vzdálenost. Dodala, že samozřejmě dodržuje předpisy institutu Roberta Kocha, který patří pod ministerstvo zdravotnictví. To je absolutní noční můra pro celou zemi. Britský premiér oznámil katastrofu. Prohlášení britského premiéra vydala agentura Reuters.
NATO vyzvalo Rusko ke konstruktivnější politice ohledně Afghánistánu, informoval o tom zástupce generálního tajemníka aliance Mirsa Gyonya. Vážení posluchači, to byla poslední informace z výběru ze svodky od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruská vesna. Jsme ve třetí části zpráv, tak se pojďme zatočit na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Jeho komentář má titulek: Rakouská vláda si předvolala na kobereček tureckého velvyslance za násilí páchané tureckými šedými vlky. Rakouský minister zahraničí Alexander Schallenberg si kvůli čtyřdenním násilnostem páchaným příslušníky turecké teroristické organizace Šedí vlci ve vídeňské čtvrti Favoriten předvolal tureckého velvyslance Ozana Ceyhuna. Místo slušné omluvy za násilné útoky tureckých občanů na legální demonstrace rakouských občanů kurdské národnosti a na rakouské policisty však turecký velvyslanec zcela nediplomaticky napadl vládu hostitelské země z podpory terorismu. Skutečnost, že ve Vídni byli příznivci kurdské strany pracujících PKK, která je v Turecku na seznamu teroristických organizací, organizovány demonstrace, jsou dalším důkazem toho, jak málo upřímně probíhá v Rakousku boj s terorismem. Toto stanovisko tureckého ministerstva zahraničí tlumočil turecký velvyslanec šéfovi rakouské diplomacie. Rakouský minister turecký přístup však rázně odmítl. Nazvat demonstranty příznivci teroristických organizací je slovník, který odmítáme, řekl Schallenberg. Ministr důrazně varoval tureckého diplomata, aby se do budoucna takových prohlášení vyvaroval. Právo na svobodu shromažďování a projevu má v Rakousku velkou hodnotu, připomněl rakouský ministr tureckému vyslanci. Při jednání jej vyzval, aby přispěl k deeskalaci místo přilévání oleje do ohně. Po jednání Schallenberg v rozhovoru s rakouskou televizí ORF zdůraznil, že si Rakousko nepřeje, aby byly do Vídně dováženy jakékoliv zahraniční konflikty. Předvolání tureckého vyslance je dohrou na útoky Turků organizovaných paramilitární organizaci Šedí vlci na pokojné a legální demonstrace Kurdů proti turecké agresivní politice. Rakousko je jedna ze zemí, kde jsou Šedí vlci zakázáni jako teroristická organizace kvůli mnoha prokázaným případům účasti jejich členů na vraždách, žhářství a dalších násilnostech. Šedí vlci jsou organizačně propojení s menší tureckou vládní stranou MHP. Jde o obdobu polovojenských jednotek německé nacistické strany SA. Na rozdíl od ní však provádí útoky na opoziční politiky nejen v Turecku, ale i v zahraničí. Jejich zákaz a zařazení na seznam teroristických organizací v Rakousku loni prosadila současná vláda kancléře Sebastiana Kurze, EVP. Recipročně si turecká vláda předvolala na kobereček rakouského velvyslance Johannesa Wimmera. Ten se však na předvolání odmítl na turecké ministerstvo zahraničí dostavit z důvodů v uvozovkách zaneprázdnění. Místo sebe poslal jen charge d'affaires, což je nižší diplomatický zástupce země. Tento akt, nepochybně předem konzultovaný s nadřízenými ve Vídni, je dalším signálem, že Rakousko a Turecko směřují k diplomatické roztržce. Rakousko jako jediná země Evropské unie ostře vystoupilo proti turecké invazi do kurdských oblastí Rojava a Afrin na severu Sýrie kvůli válečným zločinům páchaných tam tureckou armádou a pomocnými džihadistickými sbory si při konferenci EU
Turecko, odmítl rakouský kancléř Kurz podat ruku s tureckým prezidentem Recepem Erdoganem. Rakousko jako neutrální země není ve své politice vázáno nutností brát ohledy na to, aby nejagresivnější člen NATO nepřeběhl k Rusku. Při jednání na tureckém ministerstvu zahraničí si rakouský vyslanec vyslechl výtky proti násilí, které rakouská policie použila proti šedým vlkům. Rakouští policisté, kteří se snažili zabránit násilným útokům Turků na Kurdy, přitom ve skutečnosti museli také čelit agresivním útokům. Šedí vlci policisty napadali dlažebními kostkami a dalšími nebezpečnými předměty. Rakouští policisté s nasazením svého zdraví zabránili, aby šedí vlci provedli s kurdskými demonstranty to, co spáchali v Oděse ukrajinští neonacisté s demonstranty ruské národnosti, které upálili v domě odborů. Na stanovisko turecké vlády, tlumočené rakouskému velvyslanci, ještě včera veřejně reagoval rakouský ministr vnitra Karl Nehammer, který výtky odmítl, zdůraznil, že v Rakousku je zakázaná i PKK. Postupujeme stejným způsobem proti oběma, řekl Nehammer. Rakousko uplatňuje nulovou toleranci k násilí bez ohledu na to, z které strany, zdůraznil ministr vnitra, současně odmítl, aby na rakouské půdě byly vedeny turecké konflikty. Jediný, kdo má v Rakousku legální monopol na násilí, je policie. Nikdo jiný není oprávněn brát do svých rukou zbraň a prosazovat to, co si myslí, že je spravedlnost, zvlášť když je to v rozporu s našimi zákony, řekl Nehammer. Tolik celý příspěvek od doktora Ivana Davida a zároveň i z bleskových zpráv, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Brzy naslyšenou.